Tak, začneme úplně od začátku, a to tím, že si vytvoříme i nejdřív. K čemu vlastně se dneska tady bych rád, aby jsme se všichni dobrali. Založili si Azure, pokud ještě není, ale druhák na Azure si vytvořili nějaký virtuál, kde zkusili rozjet Docker a v tom Dockeru si zkusíme nějaký složitější scénář, takový ty běžný Linuxový věci jako PHP a podobně je docela snadný, jsou tam předpřipraven, my si zkusíme rozjet aspnetí web, takže jednoduchou webovou stránku v dotnetu, potažmo v monu, a zkusíme to dostat do toho kontejneru, aniž byste museli mít mono nainstalovan na tom vašem prostředí. To, odkud tam budete přistupovat, je v celku jedno. Nakonec nemusíte ani to zkoušet na Azure, můžete si ten Docker rozjet i na svém počítači, pokud jako primární systém máte Linux. To nechám čistě na vás. V tom Azure je to jenom bonus v tom, že tam si můžete v podstatě na dva kliky vytvořit image, který už má nainstalovaný Docker, má nainstalovan všechny možné věci k tomu a je tam i ta security extension rozjetá a nakonfigurovaná, byť ACLka žádný tam nastaven nejsou. Takže nechám na vás, jestli to pojedete od sebe, nebo... Já budu používat 1.6.2 nebo 1.6.4, něco takového. Prostě tu poslední verzi, která je k dispozici. Respektive poslední verze, která je k dispozici pro Ubuntu. Vím, že pro CoreOS přes Yum se dá nainstalovat nějaká 1.4, tuším, jako poslední, což není úplně to... Nechci říct špatný, ale některé věci by tam nemusely fungovat. Já tu 1.6 jako považuji za první použitelnou verzi. No. Ale zase to je čistě můj osobní názor, pokud někdo má dobrou zkušenost, já nevím, s 0.9 nebo s něčím takovým, což z mýho pohledu byla spíš parodie než reálný systém, ale je to jasný, ta evoluce nějaká tam prostě je. A tak. Jo, řekl jsem, že pojedu od začátku, takže skutečně úplně od začátku. To znamená, přihlásíme se na ten management portál Azure. Jo, teď mi to vypadlo. Kdo teda s námi chce přes Azure, máte Azureový účet? Super. Tak, já nejdřív ještě v rychlosti okomentuju Azureový management portál. V tuhle chvíli, ne, já použiju jiný účet zatím, v tuhle chvíli existují dva management portály. Jeden, který je přístupný na adrese managed.windowsazure.com. To je produkční verze management portálu. Tu adresu byste teď měli vidět vpravo nahoře, ono je to sice titěrn, ale je to managed.windowsazure.com. Když se tam přihlásíte, tak byste měli vidět něco podobného, jako vidím v tuhle chvíli já. To je tedy produkční verze portálu. A když se prokliknete skrz vaše přihlašovací jméno v pravém horním rohu, tak se vám rozbalí menu a úplně dole je položka switch to Azure Preview portál. Tak, tím byste se měli dostat na obrazovku, jako teď vám promítám. Nutno podotknout, že tenhle portál je pouze preview, je to tady i v levém horním rohu napsané. Proto se neděste toho, že se vám občas ikonky zobrazí, tak jak se třeba zobrazili tady mě, jako ten mráček, který... Vždycky marně přemýšlím, jestli to znamená, že ten mráček pláče, nebo jestli to znamená, že ten mráček čůrá, nebo co to vlastně znamená. Ale prostě tenhle ten
Mráček, je to opravdu preview, kde dost často se nasazují nové verze a občas tam něco dočasně nefunguje. Když už jsem se o tom zmínil, tak všechny nově nasazované služby do Azure, které se vždycky prvně nasazují také v preview režimu, tak se nasazují tady do té preview verze portálu. To znamená některé novější funkcionality, jako například Redis cache a podobně, tak nenajdete v té produkční verzi portálu, ale najdete je pouze v té preview verzi portálu. Naopak některé původní služby není možné dohledat na té preview verzi portálu a podobně. Takže v tuhle chvíli je ten svět toho Azure takový trošku roztříštěn z pohledu toho managementu, že pokud máte záběr přes i původní, i nové služby, tak budete muset pracovat s oběma verzemi toho portálu. Já vám ty ukázky budu ukazovat na té nové verzi, nicméně pokud by třeba někomu se nenačetla, občas některý prohlížeč s tím má trošku problém, takže doporučuji v tomhletom IEčko. Ty ostatní portály, Chrome to ještě taky zobrazuje rozumně, nicméně takový třeba Firefox s tím má občas trošku problém, než kvůli, když člověk půjde do nějakého Safari, pokud je tady někdo jablíčkový fanoušek, tak tam to bývá občas trošku špatné u toho preview portálu. Nicméně, nebudu se šířit o tom, proč, co, který prohlížeč. Samozřejmě doporučovan a preferovan je Edge jako nový Microsoftí prohlížeč. Měl jsem v plánu vám ho původně ukázat, bohužel, jak mi dole na přednášce vypověděl nejdřív můj počítač, ten jsem už dostal do stavu, kde aspoň funguje, nicméně Windows 10, ne tedy díky Windows 10, ale díky hardwareu, který je lehce nestabilní, tak mi odešel úplně, takže nějaká demíčka budu muset ukázat screenshoty a tvrdit, že to funguje, abyste mi věřili. Ale pokusím se i ty desítky nějakým způsobem uchodit, abych vám hlavně na tu IoT, na tu další část, která bude následovat, mohl ukázat i živá dema. Tak, pojďme dál, čas nám utíká, takže to, co budeme potřebovat, zkusíme si dvě varianty. Zkusíme si jednak variantu vytvoření virtuálu, kde už dokryje, a pak druhou variantu, kde je nutné Docker nainstalovat. Já použiju jako jeden z těch distribucí Ubuntu, která nad Ubuntu v podstatě Docker vzniknul, takže všechny nové věci, které se tam hrnou, tak jsou většinou ty balíčky první k dispozici v Ubuntu, neb autoři Dockeru právě Ubuntu používají. Ten druhý si zvolte dle osobních preferencí. Já tady mám vyzkoušen postup na CoreOS a pak na Debianu, ale asi to ukážu na tom CoreOS, neb Debian a Ubuntu jsou si hodně podobné, tak ať máme trošku rozmanitost. Tak. Vytvořme si tedy, začal bych možná tím alternativním, ať si nejdřív zkusíme tu instalaci Dockeru, nastavení Dockeru a pak teprve, kdyby nám tam něco nezafungovalo tak, jak by úplně mělo, tak bychom se vrátili na tu save variantu toho Ubuntu s předinstalovaným Dockerem. Takže vytvořte si každej dle libosti image, pokud chcete jet se mnou, tak já budu používat, jak jsem říkal, CoreOS. Takže si ho necháme najít. Marketplace. Ano, Marketplace. Určitě, pardon, úplně jsem na vás zapomněl. Já teď jenom ještě přemýšlím, já radši zvolím CentOS možná. Jo, tak já to vemu i s tím popisem úplně od začátku. Pokud jste v tom novém portálu,
Tak úplně vlevo nahoře je tlačítko New, pomocí kterých se dají přidávat další služby. Takže jdem na New. Rozbalí se tam Blade, kde se dají vybrat skupiny služeb, které se dají na Azure založit. My si vybereme hned tu úplně první, to znamená Compute. A vzhledem k tomu, že CentOS není v těch vylistovaných, tak musíme na tom dalším Bladeu sjet až úplně dolů, kde je Azure Marketplace, rozkliknout Azure Marketplace a v tom vyhledávacím políčku, které je nahoře, tak napsat CentOS OS a já zvolím tu nejnovější dostupnou, takže je tam CentOS OS Based 7.1, takže ten vyberem. Pak po kliknutí na Enter by se mělo spustit vyhledávání a v tom vyhledaném seznamu to bude úplně ten první, což je předinstalovaný image, který vy si můžete na Azure rozjet. Takže si vybírám CentOS OS 7.1, otevře se mi nový Blade, kde typicky je nějaký popis a v případě, že je nutné odsouhlasit nějakou EULu nebo něco podobného, tak se tam zobrazuje. Tady v podstatě nemusíme odsouhlasit nic moc, jenom tady říkáme, že ten software je od OpenLogic a dá se prokliknout na legal terms, samozřejmě jako kdekoliv jinde řekneme, že potvrzujeme a dole na Bladeu klikneme na create. Otevře se nám další Blade, kde už nastavujeme parametry toho našeho počítače. Hostname si vyberte každý dle libosti, já to tady nazvu jako otevřená okna Docker. Username zase dle libosti, já použiju svoje oblíbené. A teď autentifikaci, jestli heslem nebo SSH klíčem je čistě na vás. Já čistě z pohodlnosti zvolím autorizaci SSH klíčem a pak do toho políčka pod tím, pokud to děláte stejně, tak musíte vložit veřejný klíč, takže já si tady někde nalovím veřejný klíč. Tak, vkládám tam veřejný klíč. Další položka je pricing tier. Tady si vybíráme, jak moc výkonný ten náš počítač bude. Samozřejmě, čím výkonnější si dáte, tím víc vás to bude stát. Takže pokud jste hodně šetřiví jako já, tak nejlevnější je varianta A0 Basic. Jo, na tom Bladeu se dá vpravo nahoře ještě kliknout na View All. Ono vám to totiž jenom jinak ukáže jenom tři instance, které jsou doporučované tím, kdo vytvořil ten image. Takže klikněte si na View All, oni se vám rozbalí všechny možnosti, které tam máte. V tuhle chvíli doporučuji aspoň 2 giga paměti, takže aspoň A1. Já, abych nemusel čekat, tak zvolím variantu D2. Varianta D znamená, že systémové disky počítače nebudou klasické plotnové, ale budou to SSDčka. Takže vybírám si dvoukórovej s 8 gigama paměti. Je tady napsáno, že pokud bych tohleto provozoval 24/7, tak mě to bude stát 94 euro na měsíc, což by se i do toho triálového limitu vešlo. My tím, že to tady budeme provozovat asi hodinu, tak si to podělte 722 a vyjde vám cena, kolik vás to bude stát tady za tu hodinu, co tady spolu něco budeme klikat. Ale říkám, zvolte si variantu, která je vám nejbližší, doporučuji ale alespoň 2 giga paměti, čím víc, tím líp a tím pohodlnější práci budete mít, nebudete muset čekat. Jak nastavit? Další záložka je optional configuration. Jak už název napovídá, nemusíme tam vyplňovat vůbec nic, ale projdeme si minimálně to nastavení.
Když na to kliknete, tak první availability set, ten já teď s dovolením přeskočím, ten je trošku nad rámec té naší přednášky. Hned další věc je síť. Vy si můžete, pokud chcete, vytvořit virtuální síť na Azure. Je to dobré například z toho důvodu, že kdybyste stavili hybridní řešení, tak a vaše on-premise řešení byste chtěli jakoby roztáhnout až do Azure, tak si v Azure vytvoříte virtuální síť, nastavíte si tam adresní prostor tak, jak potřebujete a pak tam vytvoříte VPN gateway a přes tu VPN gateway to pak propojíte s vaším on-premisovým řešením. Funguje to tak jednoduše, že pokud máte nějaký standardní rozumný switch, to znamená nějaký Cisco nebo něco takového, tak si tam přímo jenom vyberete typ toho switche, který máte, respektive toho firewallu, který máte. Ono vám to vytvoří konfigurační file, ten konfigurační file vy nahrajete do toho zařízení. Ještě Junipery jsou takový docela rozumný, že jsou relativně levný a furt je to ještě zařízení, které není úplně jako low-end nebo nějaká home edice, že se to dá použít i produkčně. No a vy si tu konfiguraci jenom vemete, nahrajete do toho zařízení, to zařízení se spojí s tou virtuální sítí, kterou tam máte a ten váš prostor se roztáhne i přes ten Azure. Já, protože tady nepotřebuju žádnou specialitku, tak tady vlastní síť vytvářet nebudu. Jediné, co si tady ohlídejte, je domain name. Ono vám to tam navrhne nějaký domain name a koukám, já jsem ve slově otevřená okna dal dvojité V, což jsem úplně nechtěl, takže to opravím. A to, co se vám tady ukáže jako domain name, tak pod tímhletím názvem to skutečně potom můžete se doptat, protože se vám to zaregistruje jako DNS název a pod tím, co si tam dáte, .cloudup.net najdete ten váš počítač, takže nebudem tam muset přistupovat přes IP adresu. Veřejná IP adresa je by default dynamická, takže byste po každém restartu museli zjistit, jakou adresu to dostalo přiděleno, ale můžete tam přistupovat přes ten domain name, takže já jsem to opravil na otevřená okna Docker. Samozřejmě to musí být unikátní, to dá rozum, takže každý si tam vyberte něco svého, můžete si tam přidat nějaký jméno nebo něco takového. Ono vám to zároveň hned i kontroluje, jestli ten název je unikátní nebo není. Storage account, vybírá se storage account, musím ještě potvrdit, OK. Storage account je něco, to je takový, řekněme, kontajner, který združuje veškeré persistent úložiště, které na Azure máte. Takže můžete si tam vytvořit nové, pokud ještě nemáte žádné nadefinované. Pokud už máte nějaký storage account nadefinovaný, tak ho můžete jenom vybrat. Nechám to čistě na vás. Pro tu naší práci to nebude mít na to vůbec žádný vliv, prostě jenom nějaký storage account se musí vytvořit. Další je diagnostika, tu jsem přeskočil. Diagnostika je jenom, aby se vám sbíraly nějaké diagnostické logy o tom samotném počítači. Nechám vypnuto. A posledně endpoint, tam si definujete, jaké porty mají být protunelovány ven. V tuhle chvíli nechám nenastaveno, až se nám ta mašina vytvoří, tak se k tomu ještě vrátíme. Tak. Tím jsme se vrátili na ten úplně původní blade, kde jste zadávali ten public key a projedeme si ty další věci. Je tam něco jako resource grupa. Resource grupu teďko nechám, nepět to zase nad rámec té naší přednášky. Kdo by měl zájem se o resource grupách dovědět víc, tak můžeme o pauze se na to podívat. A poslední důležitá věc je location. Doporučuji vybrat Evropu, jakoukoliv Evropu, je to jedno, abyste měli co nejnižší latenci. Pokud samozřejmě dáte US kontinent, no tak ta latence o 50 milisekund automaticky naskočí a je to docela škoda. Pak už kliknete jenom na OK
a můžete sledovat Prima animaci, kterou vám to tam dělá při vytváření toho počítače. V tuhle chvíli bychom se neměli seknout na více jak jednu, dvě, ať mám rezervu, tři minutky, kdy se teď se skutečně děje to, že se někde vytváří VHD z nějakého base image toho CentOSu. To VHD se skutečně jako někde vytvoří, ta kopie toho base image. Založí se tam ten váš uživatel, dají se mu rootovský práva, potažmo nedají se mu rootovský práva, ale zapíše se do Visudo, abyste mohli, nebo dá se mu možnost používat sudo, abych to řekl takhle dobře, abyste tam mohli dělat nějaké změny na tom počítači. Pak se k tomu přiřadí nějaké hardwareové zdroje, to znamená paměť, CPU, no a pak se to celý nakopne. Takže v tuhle chvilku počkáme. Já ještě zároveň to vytváření budu sledovat na té produkční verzi toho portálu, protože, jak jsem říkal, je to preview a občas se může stát, že ta animace běží až do zblbnutí a přitom virtuální stroj už je založen. Takže já na té stávající verzi toho portálu budu sledovat, jestli už se něco děje. Tak a už i na té stávající verzi portálu vidím, že tam mám nějaký virtuální image a u mě to píše retrieving status, takže to zjišťuje, v jaké kondici ten stroj je. To znamená, skutečně to ještě není úplně nahozené, takže počkáme. Podařilo se vám všem dát aspoň požadavek na vytvoření toho virtuálu, nebo nezasek jste se někdo na něčem? Super. Jak do toho nového portálu přidám stroj, který jsem vytvářel předtím, jsem staré? Na tu plochu myslíte? Jo, jo. Je, jo. Úplně vlevo v tom levém menu je ikonka Browse. A do té, když kliknete, tak tam můžete hned úplně nahoře kliknout na tlačítko Everything a tam se tím a tím se vám ukážou všechny věci, které v tom Azure máte vytvořen a můžete si tam vybrat ten váš virtuál, který chcete. Když na něj kliknete, otevře se vám automaticky Blade s nastavením toho počítače a nahoře na každém Bladeu je pinpoint, jak to řekne česky? Připínáček. Děkuju. Na ten připínáček, když kliknete, tak se vám připne na tu základní obrazovku a budete se moct na něj prokliknout přímo z té základní obrazovky. Je úplně nahoře, jak je křížek na zavření, tak tam je. Jo, super. Tak, já se znovu zkontroluji, jaký je stav té mašiny. Tady mi to mezi tím říká, že mám po zbytek období kredit 19 euro a mám jeden den na propálení, než se mi to otočí. Takže 19 dolarů určitě já protočit nestihnu. Takže by nám to mělo stačit. Komu už se vytvořila mašina, tak se do ní zkuste přihlásit tak, jak jste si nastavili, ať už pomocí jména, hesla nebo pomocí certifikátu. Jedna věc, kterou jsem vám zamlčel a teď jsem si na to vzpomněl, ukážu vám to v té produkční stávající verzi toho portálu. Když se prokliknete do toho virtuálu, tak nahoře jsou záložky dashboard, monitor, endpoints a configure. Když se prokliknete na endpoints, tak tam vidíte, jaký port se vám vybral, jaký externí port se vám vybral a je protunelován na 22.
mém případě se vybral port 58538. Já teď čistě kvůli své pohodlnosti kliknu dole na tlačítko Edit a ten 5000, bůh ví co, změním na 22, abych mohl i z vnějšího světa tam přistupovat přes nějaký kulturní port. A teď přes vámi preferovaného SSHčkového klienta se tam můžete připojit pod tím doménovým názvem, který jste si vybrali. Tak, já tady zkusím ukecat puty, aby mě tam připojila a zároveň si tím ověříme, jestli vytvoření toho virtuálního stroje zafungovalo tak, jak mělo. Tak, obligátní potvrzení, jestli fingerprint toho serverového certifikátu sedí. Ano, sedí. Je tam nějaký self-issued. Teď se mi to zeptá na heslo k mému privátnímu klíči. A po jeho zadání, voilà, já jsem vevnitř. Doufám, že jste se všichni dobrali k tomu samému. Já tady zase jenom zvětším fonty. Tak, já vám dám chviličku času, mezi tím si vyupgradeuju veškerý balíčky, které jsou tam nainstalované. CentOS, jestli se mě paměť nešálí, tak má Yum, takže si tam uděláme Yum upgrade a zatím, než mi to tady doběhne, tak můžete se doklikat k tomu, abyste se přihlásili. Respektive, komu se ještě nepodařilo přihlásit se na ten stroj? Super, budu brát, že se podařilo všem, to mám radost. Doporučuji, abyste taky udělali update on ten Docker, protože budem používat 1.6, tak on má rád, když je všechno opravdu v tom nejlepším pořádku. Já mám pocit, že posledně opravdu 1.6.4, která vyšla někdy snad dokonce tenhle týden, ale neberte mě úplně za slovo. Nejsem si tím stoprocentně jistý, takže to chce, aby ten systém byl v co nejlepší kondici. Než to doběhne, tak si zase udělám takovej malej testík tady. Já se ptám pokaždý, když ukazuju něco nějaký Linuxový komunitě, kdo z vás používá screen jako utilitku? Větší půlka, tak to je dobrý. Většinou, což mě překvapuje, že takový ty i zarytý Linuxáři kolikrát ani utilitku screen neznají. Pro ty z vás, kdo by neznali, je to něco, co vám v podstatě jakoby drží sešnu. To znamená, Když si pustíte v konzoli screen, tak i když vám ta konzole spadne z jakýhokoliv důvodu, nebo ji i cíleně vypnete, tak ten screen jako sešna vám pořád na tom serveru visí a když se k němu znova přikonektíte, tak se můžete připnout do té rozjetý sešny, kterou tam máte. Takže když máte nějaký dlouhotrvající skripty, cokoliv, který potřebujete nechat běžet a buď cíleně se odpojit, protože nechcete tam čumět na nabíhající chlívečky, nebo prostě sedíte na nekvalitní lince a dost často to padá. Takhle já třeba, když se připojuju někde z letiště nebo podobně na nějaký Linuxový stroje, tak tam většinou ta konektivita je dost mizerná, nebo když jedu přes mobilní síť někde v ne zrovna obydlené oblasti, tak ten screen je něco, co vám může docela hodně pomoct. Neznám. Když to parádí, musel se umí navázat zpátky do toho samého stavu. Tak to je dobrý. Tak a to je dobrý. Zvládá je takový spojení. Ještě možná trošku lepší screen a lepší T-Max. Umí i to jako rozdělit. To screen umí taky. Ale umí nějaký horizontální, vertikální, umí jenom jedno. Jako to jsem zkoušel, ale to už jenom jedno. Nejsem si jistý, já teda používám vždycky jenom horizontální rozdělení. Ale je pravda, že docela mě mrzí, že screen už se dál nějak nerozvíjí, respektive nevím, že by někdo ho jako rozvíjel dál, což je trošku možná škoda,
Na druhou stranu věřím tomu, že bude existovat milion lepších věcí a zas nejsem úplně Linuxář, takže já to používám opravdu jenom, když potřebuju něco. Tím, že doma mi třeba například celá automatizace jede na Raspberry a nebylo možné na podobné krabičky až donedávna dostat Windows jako operační systém, tak jsem byl tak trošku donucený k tomu Linuxu. Takže sice mám rád Linux, ale neznám, nejsem v něm zas tak zběhlej, k tomuhle jsem se chtěl dobrat. Takže za jakýkoliv tipy na jakýkoliv takovýhle utilitky, které dokážou věc i přes nerozumný spojení, tak budu jedině rád. Tak, u mě upgrade doběhnul a teď se teda vrhnem do instalace. Dvě věci, které budem potřebovat, je Docker a Git. Takže Docker se ve většině distribucí, ten balíček jmenuje docker.io, protože Docker už existoval, ani nevím upřímně, co to je. Takže docker.io, některý, tuším, že zrovna Ubuntu už tam jako má, že Docker je opravdu Docker, a když chcete ten Docker jako ten méně známý Docker, tak tam to přejmenovali nějak jinak, ale Docker.io zafunguje většinou úplně všude. Takže install, říkal jsem Docker.io a Git budem potřebovat. Já si tam dám ještě Midnight Commander, protože hledat na disku přes příkazovou řádku bych víc hledal, jak to napsat, než když si ho pustím a něco udělám. A dám si tam i ten screen, až se budu odpojovat a přepojovat, aby mi tam zůstalo to, co tam mám. Docker.io, ano. Docker.io a Git. Git je jenom Git bez ničeho dalšího. A mě to tady, já tam pustím to, co jsem tam přímo, tohle mi zafungovalo. Chrome screenu jsem to dával, to jsem... A hře to, že Docker.io není? A nějaký Yum Search Docker. No, otázkou je ještě, jestli se to nepřipojilo na nějakou obskurní repozitory, protože on to by default hledá tu nejbližší. A to Docker jako takovej. No a Docker jako takovej je to je špatný. Není, píše tady docker.x64 automate deployment of container applications. Aha, OK. Takže už je to Docker jako Docker. Tak to vypadá, že už i Centos doznal, že ty, co chtějí Docker, opravdu chtějí ten Docker jako kontejnerový řešení. Pokud nainstalujete Docker, tak nejjednodušší, jak zjistit, co tam je Docker -v nebo -- version. A ono nám to... Ale... Já jsem teda, tím, že mi to něco nainstalovalo, tak já jsem ani nesledoval, jestli tam není nějaký... ...mezi těma ostatníma, protože to namásí jako na jedné řádce. A není to vidět. Tak. Jo, vidět to tam, no package docker a jo, available. No tak zkusíme prostě jenom docker. Nikdo to nainstalovat neřešení. No, ale včera... ...ve 4 odpoledne jsem to zkoušel a instaloval jsem 100% docker.io. 100%. Jako je to možné, oni opravdu jako to pouští ven v podstatě co týden to nějaký update, jo, takže bych tomu docela věřil. Docker version 1.6.
No, tak to je to, co chcem. Takže jo, takže my v tom prevítě udělali trošku hokej, ale od toho jsou živý hands-on laby, aby se přednášející spotil i na prdeli a pokud se dobere nějakého funkčního výsledku, tak je to ještě docela dobré. Super, Docker 1.6 a je tam build nějaký bůh ví jaký, ale to je divný, že je tam 1.6.0, určitě je novější. 1.6.2, jo. A včera mi to taky dalo 1.6. No, možná jsem měl včera vlčí mlhu a už jsem měl vypito víc, než bylo zdrávo, tak... Nicméně doufám, že jsme se dostali všichni do stavu, že máme Docker 1.6 nainstalováno. A teď si zkusíme ty úplně jako nejzákladnější příkazy. První věc, kterou potřebujeme... Aha, uděláme to jednoduše. Když pouštíte Docker, tak ten jako první příkaz, který potřebujete, je Docker run. Docker run vám spouští kontejner. Zkusme něco vymyslet. Takže napíšem, že Docker... do mezera run a teď co chcem pustit? Chcem pustit, já řeknu, že chcem pustit třeba to Ubuntu. Takže tím říkáme, chceme pustit kontejner Ubuntu, ať už to znamená cokoliv, za chvíli se k tomu doberu. No a teď to má volitelný parametr, co se v rámci toho kontejneru má pustit. Jak jsem říkal, není možné tam pustit nějaký init a podobně, protože to není to virtualizace, že by to udělalo opravdu virtuální stroj, ale vy v rámci toho kontejneru můžete něco pustit. Tak nenapadá mě nic jednoduššího, než pustit echo. No a dáme tomu nějaký parametr, jakože hello world. Takže teď, co jsem tam napsal. Docker run znamená pust mi kontejner, který se jmenuje Ubuntu a v něm mi pust echo a jako parametr tomu dej hello world. Teď, než to odpálím, tak nainstalovali jsme Docker, nevytvářeli jsme žádné kontejnery, tak co pane bože tady po něm vlastně chci? Když to nenajde žádný kontejner, který byste měli lokálně vytvořen, tak to automaticky jde na Docker Hub a zjistí, jestli tam neexistuje nějaký Docker toho jména, který vy říkáte. Na Docker Hubu určitě nějaký, bude tam desítky kontejnerů, který se jmenují Ubuntu. A teď dobře, tak už víme, že tam aspoň nějaký je a pane bože, který mám vybrat? Každý ten kontejner, který může tam být, jak jsem říkal, různý verze, tak má ještě nějaký svůj label. Když neuvedem, ten label se tam dá uvést za dvojtečku, takže my můžeme říct, že bychom chtěli Ubuntu dvojtečka, já nevím, 14.04 je poslední stabilní verze, něco takového. Je to asi jedno. Takže, ale můžete tam dát i nějakou starší verzi. Když tam dáte nějakou jako rozumnou verzi, která není starší než, já nevím, půl roku, tak máte takřka jistotu, že ji tam najdete. Když tam nedáte žádný label, tak se to bude snažit najít ten kontejner, který má v labelu latest. Takže to automaticky veme poslední dostupnou verzi. Takže zkusme, co se stane, když pustíme docker mezera run mezera ubuntu mezera slash bin slash echo mezera a jako parametr v apostrofe hello world. Dám enter a teď sledujte, co se bude dít. Je to čitelné? Nemám ještě zvětšit fonty? Jo? Píše to něco nehezkýho? Píše to něco nehezkýho. A to konkrétně? Píše to post var run docker source v1.18 containers create via Linux var run docker source no file or directory. Jakože nevěží ten ne? Nevěží, nemá ten ticket. Žádný docker posil? Docker mezera posil? Jo.
Jo, nebíš. A ah, jasně, to je problém, že Docker je nainstalovaný nějak prapodivně a vy k němu nemáte práva. Takže aby jsme nemuseli to všude podělat ze sudo. Tak bychom se, on ten Docker vytváří grupu, která se jmenuje Docker, takže pokud současného uživatele přihodíte do grupy Docker, tak by to mělo fungovat a to samý nám samozřejmě udělá, když to budete posílat, když to budete pouštět přes sudo. Takže zkuste to pustit přes sudo. No, já nejdřív teda zkusím pustit tohleto, abych viděl, jestli se nedostanu do stejných potíží. Pokud ne, tak začneme pak sledovat, zjišťovat, co se tam děje. A skutečně se děje. Musač follow directory. To vůbec není hezký. Co se mu sakra nezdá? Aram Docker entire create. Dobrá, zkusíme nejdřív. Ale tam je jako servisa. Ne. Jako to hází na Ubuntu, když není nainstalovaný Armor. To je nějaký řízení toho Selinuxu. To je divný. Na ten to jsem to nikdy nepoužíval. Co se stane, když zkusím sudo servis Docker start? Jestli tam ta servisa běží, tak nic, tak to. Jak se hlásíš v procesech, jako klasický Docker? Jako Docker, no. A já to chtěl jenom. Tak když to je stát. Takže, no. Ha, ale mě to funguje, když jsem spustil, nevím, že mi to unable to find image Ubuntu latest, ale už mi to vztahuje. Já jsem spustil tu servisu a už to... Tak se nebo vypla, pojď se. To je Ubuntu servis, no. Což jako smysl dává. To by se ale přece při instalaci toho balíčku, tak evidentně ten balíček fakt předělali, protože součástí toho bylo i, že to nahodilo tu servisu. No to mě teda... Můžete se na to přišlo. Já jsem ji taky nikdy nepoužil, když jsem to dobře testoval. Proč se mi to odpojilo? Taky? A jsi to připravený přes silikonový síť nebo přes tu vulkaninu? Já se jdu podívat. Mě právě teďko spadlo... Přes síť otevřená okna a vypadá to, že jsem bez konektivity. Já jsem připravený přes kabel a ten počítač. Mně se rozpadlo to spojení na tu silikonový síť. Teď jsem se připojil na tu okni a jde to. Tak možná něco zakulisovalo na síti. Aha, ale konzole reaguje, tak to je možná... Nechce se mi pustit do krová servisa. A, už. Ještě bychom si mohli říct, aby to pouštělo automaticky při startu, pokud bych potřeboval restartovat
poč, takže enable, doufám, že je to takhle, ne. Co to píše? Ne, zafungovalo, dobrý. Já už jenom vidím výpis, že tam něco píše a už jsem byl nervózní z toho, že je něco špatně. Takže se vracím k tomu do CRAN a uvidíme, jestli to zafunguje tentokrát. Unable to find image Ubuntu latest. Locally, jasně. Takže ta první chybová hláška byla v pořádku, protože řekl jsem, že jsem tam dal Ubuntu bez labelu. Ono se to automaticky snaží kouknout u mě na lokálu, jestli mám Ubuntu latest. Ubuntu latest samozřejmě to nenajde, takže to jde do Dockerhubu a začne to stahovat Ubuntu latest. Když to stáhne Ubuntu latest, tak to zjistí, že to má nějaký další závislosti, takže si to natahá všechny ty závislosti, proto tady se stahují nějaký další a další package, nebo další a další věci. Tak, a když to všechno doběhne, tak jako úplně poslední řádku byste měli mít Hello World, což už je ten výpis z toho samostatného kontejneru. Poté vám to zpátky skočí do vaší příkazové řádky, protože jakmile se ukončí ten proces, který jste pustili v tom kontejneru, vypíná se celý kontejner. To, co jsem na začátku neudělal, je vylistování vylistování imidží. Když napíšete docker images, docker mezera images, zase sudo, jasně, docker images, tak vám to vypíše image, který máte v tuhle chvíli u vás v repozitoru lokálním. Když bychom si to zkusili předtím, než jsme dali ten docker run, tak bychom tam neměli vůbec nic. Teď tam máme stahlý Ubuntu a když byste ten run zkusili s něčím jiným, můžeme zkusit, já nevím, CentOS, doufám, že CentOS image bude existovat. Neskoušel jsem to, zkouším to až teď, ale uvidíme. A pokud to úspěšně doběhne, a skutečně, ano, CentOS tam existuje, takže v tuhle chvíli mi to stahuje latest image CentOSu, znovu mi tam proběhne to Hello World a když si potom vylistujeme znovu ty image lokálně nainstalované, tak tam uvidíme i CentOS. A koukám, rozkecal jsem se tak, že nám utíká čas. Nepamatujete si někdo, v kolik máme končit, Ofiko? Super, takže já to teď hodně, hodně narychlím a pak si ukousnu kousek i z té své druhé přednášky, kde to dojedu. Download complete, mělo by se nám za chviličku ukázat opět Hello World vypsan z toho kontejneru. Samozřejmě místo toho echa Hello World si můžete dát naprosto cokoliv, můžete si pustit top, můžete si naprosto co chcete, ono se to vykoná a jakmile skončí to zpracování, tak se to vrací zpátky do toho vašeho prostředí. Můžete si to pustit i s parametrem -i jako interaktiv, kde se přepnete do shellu toho kontejneru. Za chviličku si to ukážeme, já teď to už nebudu dělat kvůli tomu, že opravdu jsme s časem hodně na štídu. Když teď znovu udělám sudo docker images, tak uvidíte, že už tam mám dvě repozitory, to jedno je Ubuntu a to druhé je CentOS. Tak, v tuhle chvíli my si zkusíme pustit nějakou aspnetí homepage. Takže přišel na řadu ten git a vyklonujeme si repozitory git clone https github.com. Repozitory se jmenuje aspnet /home.git a já si to u sebe lokálně dám do adresáře, který si nazvu, já nevím, asp
ASP.NET minus home, ať vím, že je to ono. Takže ještě jednou dělám si clone repository ASP.NET/home s velkým h.git a u sebe si to dávám do adresáře ASP.NET/home. Vy si můžete vybrat samozřejmě jakýkoliv chcete, jenom abyste věděli, kam si to dáváte. ASP.NET Home Git jsou nějaký demo aplikace v ASP.NETu a jednak je tam klasický ASP.NET a druhak je tam ASP.NET MVC verze 5 nebo 6, tuším, už dokonce teď. Tak, u mě se to v pořádku vyklonovalo a teď teda máme zdroják, který budeme chtít dostat do toho našeho Docker kontejneru, plus k tomu připojíme nějakou base image, která bude obsahovat běhové prostředí s monem, plus ještě k tomu musíme vytvořit ten definiční Docker file. Tak, vlezeme si do toho adresáře, kam potřebujeme, takže vlezte si do toho adresáře, kde máte... Sakra, teď jsem provedl něco nehezkýho. Kde máte... Kam jste si vyklonovali to repozitory a uvnitř by měl být, a já si to nepamatuju, takže budu muset hledat, takže CD, jak jsem to nazval, ASP.NET Home, tam je adresář samples, pod samples je latest a pod latest je vemem třeba hello MVC, ono je to jedno. Hello MVC. Tak, v adresáři hello MVC založte soubor, který se bude jmenovat Dockerfile s velkým D. Takže zase dle preferencí můžete použít nějaký editor. Já, protože jich moc neumím, tak vím ten nejjednodušší a to víčko, nebo aspoň z mýho pohledu nejjednodušší. Dockerfile s velkým D. Nebo jasně, dá se tam dát cokoliv, ale když se to jmenuje Dockerfile, tak to nemusíte specifikovat. Ano. Díky za upřesnění. Ano, přesně tak. Tak a teď... jak je to? Ičkem se pouští editace? Jo, teda insert. Tak, na první řádce musí být, jaký použijem base image. Klíčové slovo je from. Jestli si vzpomínáte, bylo to na té mé prezentaci. A ten base image, který použijeme, je Microsoft/ASP.NET. Tak, takhle se jmenuje ten kontejner, který obsahuje běhové prostředí pro ASP.NET. To znamená, je tam mono, je tam KVM-ko a spousty dalších věcí, které to potřebuje. My se tím nemusíme zaobírat. Tak, dál to, co musíme udělat. Jo, a tady je trošku zrada. Já si teď musím trošku vypomoct, protože definice se s M se s novým ASP.NETem pětkovým změnila. Změnili mi to asi před 14 dny. Tím pádem mi všechny moje demo přestaly fungovat a já se musím sám podívat, jak je to dobře, aby jsme si to nakonfigurovali na první dobrou a ne jako já včera, kdy jsem s tím strávil přesně 4,5 hodiny, než jsem přišel na to, co se tam musí poeditovat. Takže, teď jsme si řekli base image. Do toho base image my si musíme přidat tu naší aplikaci. Takže klíčové slovo je add. Dřív bylo klíčové slovo copy. Copy by mělo fungovat asi taky, ale doporučený je teďko add. A řekneme, že chceme všechno z toho adresáře lokálního, to znamená, my jsme si vlezli do toho MVC projektu, takže vezmeme úplně všechno. Takže add mezera tečka, mezera a nakopírujeme to do adresáře /app. Teď, když jsme si tam nakopírovali ty naše zdrojáky, tak mu musíme říct, že ten workdir, to, odkud má brát, je právě to /app. Takže na další řádku si dáme klíčové slovo workdir. Ty klíčové slova jsou všechny velkýma písmenama, takže workdir mezera /app. Tím tomu říkáme ano, tvoj adresář bude app. APP jako aplikace.
Tak, na další řádku, ty z vás, co jsou zběhlí v ASP.NETu, tak ví, že ASP.NET má taky nějaký svůj balíčkovací systém nugetů a ty nugety jsou tam někde zareferencovan, ale nejsou součástí té solutiony, takže my musíme donutit ten kontejner, aby si vždycky dotáhnul ty poslední verze těch balíčků. K tomu slouží utilitka DNU, dřív k tomu sloužila utilitka K, nevím, proč to nazvali takhle debilně, teď se to jmenuje DNU, takže si dáme jako klíčové slovo run, tím v podstatě říkáme spust mi něco z command liney a do hranatých závorek dáme v uvozovkách DNU, tím říkáme, co se má spustit, uzavřem závorky, čárka a do dalších uvozovek ten příkaz, takže řekneme DNU restore, tím se restorujou, to znamená znovu stahnou všechny balíčky, které jsou zareferencované. Restore, ukončíme uvozovky, ukončíme hranatou závorku, pak to musíme, protože je to webová aplikace, tak tomu musíme říct, na které musíme tím otevřít nějaký port. Takže dáme expose jako klíčové slovo a tam si můžete dát naprosto libovolný port, já tam dám 5.0.0.4, což je můj oblíbený a používá se i v demíčkách, tak ať se držíme těch demíček. Ale můžete tam dát samozřejmě jakýkoliv port. To je port, který si otevře ten kontejner. On dostane, každý kontejner dostává vlastní síťový stack a vy si tam můžete otevřít nějaký port, který je potom dostupný pro ten hostovaný operační systém, pro ten hostující operační systém. Takže z toho hostujícího operačního systému bude ten kontejner mít otevřený port 5004. No a ještě musíme říct, co je vstupním bodem pro tu aplikaci. Takže klíčové slovo entry point. Entry point. A do hranatých závorek entry point se definuje přes utilitku DNX. Záleží na klávesnici, já to mám normálně hned... No, nejsem si úplně jistý. Nesmí tam být prasárny a nesmí tam být... A musí tam být jenom default... Nesmí se přetížit žádný parametry, myslím taky. Mělo by to stačit, nejsem si úplně jistý, mohlo by to stačit. Hned v první řádce na mé vedle Pčka. Tak, DNX, musíme tomu definovat vstupní bod a teď já si tady otevřu tu z repliku si tady tu konzoli. Dám to sem. Pustím si svůj oblíbený Midnight Commander, to je přesně ten důvod, proč jsem ho nainstaloval, protože jsem línej to vypisovat z příkazový řádky. A vylistuju si, vlezu do toho adresáře, který my jsme dali jako defaultní. Děláme to tuším, teď nevím, jestli v Hello Web nebo Hello MVC. Já koukám to dělám, já jsem řekl Hello MVC, ale dal jsem tam Hello Web, ale ono je to jedno. Takže vlezu do Hello Web a tam někde musí být, podíváme se na Project JSON, je to ono? Ano, je tam soubor project.json, je to v JSONu udělaná konfigurace, kde se říká, co je vstupní bod toho webu, co se má pustit, než se pustí ten web a podobně. Nemusíme ho v tuhle chvíli editovat, je to už udělané za nás, jenom musíme říct, že vstupním bodem té aplikace je právě ten project.json. Takže druhým parametrem je project.json. A tou správnou utilitkou, která nám udělá bindování je Kestrel, takže třetí parametr zase v uvozovkách bude, já nevím, jestli se to opravdu čte Kestrel nebo ne, ale píše se to tak. Tak, tím jsme dojeli ten Docker file a teď jak to je? Jasně. Jasně. Jasně.
Takže první je definice toho jasně. Pak je, ne add, ale add jako přidat, takže add. Jo, jasně. Jasně, workdir je dobře. Run tam bude DX je to, tuším, že DX. Oni to teď, jak to předělali, tak si to... Ne, DNU, pardon, DNU. A druhý parametr za čárkou zase v uvozovkách je restore. Jo, expose nějaký port, doporučuji něco jiného než 80. Jo, třeba 54 a entry point a tam bude jako první parametr je search kouknu. A prvním parametrem je dnx, dnx a třetím parametrem je kestrel. Tak jak kestrel. Tak, a kam já jsem teď došel? Už to po mně chce příkazy, nechce, takže escape dvojtečka QX? Byl jsem blízko. A vlez jsem do Hello MVC, jo, tak jsem dobře. Takže takhle, no a teď, když máme... Zase mi přestala fungovat myš, doufám, že se nedostanu do stejného stavu, jako jsem se dostal na přednášce. Dobrý. A teď, když máme ten definiční soubor, tak si můžeme zkusit zbuildit ten náš kontejner. Takže sudo docker build, je to správné klíčové slovo, minus t a teď nějaký náš vlastní název. Já si tomu dám třeba my application, my app. A posledním parametrem je, kde má začít hledat, protože jsme v tom adresáři, kde je docker file, tak posledním parametrem bude tečka. Takže sudo docker build minus t, pak nějaký vaše custom jméno, já jsem si dal myapp, mezera a adresář, kde má začít, v našem případě je to aktuální adresář. Dám enter a uvidíme, co se stane. Naskočil mi step 0, kde to skutečně bere, že to musí stáhnout Microsoft ASP.NET, má hodně závislostí, takže se, takže se toho bude stahovat docela hodně. V mém případě to začíná fungovat a z Docker Hubu si to stahuje ty správné image. Tak dáme tomu chvilku času. Tak, dokonce nám chybí tak 3-4 minutky, doufám, tak to přetáhnu o 4 hodiny, to zase není tak hrozné. Myslím, že dole přednášky taky nám neutečou, protože jestli se nepletu, tak další je hned moje, takže dokud tam nedorazím, tak myslím, že nezačne. Dobrý, zatím nás nikdo nevyhazuje. Další workshop je tuším Martinovo a toho když tak přeperem. Jo. Tak teď už je to opravdu dřina strojům. Teď už bych mohl maximálně začít točit klikou, jestli by to pomohlo, ale teď se nám musí stahnout nějakých půl giga dat. Už se nám stahuje, doufám, poslední balík. No to je dobrý, pak tam docker file nemí těch RAM 50. Tam jeden dlouhodánský příkaz, který to všechno má najednou. Čím takhle každý ten... No jasně, no. Tam je ale problém, že on to skutečně, on to... Přesně tak. Pokud jsou tam nějaké závislosti, tak je to pak... Nejednou jsem se tímhletím vytrestal od té doby, co příkaz to dová řádka, protože... No. Pravidelně, kdykoliv, kdy to píšu na prasáka do jedné řádky, vždycky je tam nějaká chyba, vždycky musí něco doběhnout dřív, někde se předávají parametry a je to v pytli.
Už máme stažen všechny data, teď už by to skutečně mohlo být rychle. Pokud nejsem úplný blbec a neudělal jsem někde chybu, tak by nám to teď mělo doběhnout docela rychle. Takže teď se nám kopíruje ten zdroják do toho kontejneru. Vypadá to, že to prošlo. Nastavuje se pracovní adresář, to prošlo taky. Teda ještě neprošlo, ale běží to. Teď se pustí restory, tam je toho zase docela hodně, těch Nougat balíčků je tam asi 20, ale zase jsou relativně malý, ten největší asi tuším 10 megovej nebo kolik, takže to by to nemuselo být tak hrozný. No, diagnostik je zrovna myslím. No, takže problém hranatých závorek asi nastal. Takže jestli už jste se dobral hranatých závorek, DNU, ano. DNU mezera restore. Ještě ty závodky mezi tím smaž. Aby to bylo jako celý ten příklad. Jo, ten DNU restore. A celý ten dole je OK? No, uvidíme. A ještě bych měl smažel ten začátek a konec. Těch závodek. Jo, že bez vejtomu. Já si to myslím, že tam na tvrdo bude vyžadovat. Já myslím, že jsem to je používal, ale snad to bude. No, kdysi v dobách 1.2 to šlo. Já myslím, že od 1.4 je to na tvrdo vyžadovat. Jsem si skoro jistý teda, teď když nad tím přemýšlím. Já je všechny ty rady píšu z těch PPS uvozovek. Uvozovky mu nevadí, když tam není prasárna, nicméně hranací závorky mu vadit budou. Teď se to snaží? Jo. Ale pár to něco dělá. Prošlo? Asi to prošlo. Tak jsem zase o něco chytřejší, myslel jsem, že to neprojde. A potom se to zkusit standardně jako služba, takže nemusí. Ten kontejner ne, tady se vytvoří a dostaneme se k tomu za chviličku. Ten budeme teprve spouštět. V tuhle chvíli pouze vytváříme kontejner. Pustili jsme jenom build, takže se nám jenom vytvoří kontejner, to znamená prostě nějaký kus, nějaký adresář s fajlama, kde prostě něco máme nasazeno. A Martin nás jde vyhodit. Co to nabildí samo? Ty to pak nemusíš všechno kompilovat, ale nabildí se nějakým serveru, jenom se natáhneš ty kompilovatelky. Dvě minutky. Jo, dobře. Pokud bude rychlejší síť, tak i jenom minutku. To jsou na gigabitu, tak. Ok. No přece jenom taháme tady řádově stovky megabajt každý. Někde v Irsku. Běžíme v Irsku, vlastně my to nestahujeme, my to stahujeme tam, já na to úplně zapomněl, my to neběžíme lokálně, nám se přenáší jenom myš a klávesnice, no tak to bychom klidně mohli běžet i přes Edge. A myslíte, že někde bude pustit docker i na nějakých jako klientských Windowsek? Že by si přišel vývojář a pustil si to u sebe? V tuhle chvíli je to oznámen, že to poběží na serverový verzi Windowsů. Dokážu si představit, a teď to berte čistě jenom jako moji osobní spekulaci, nic jiného, že se to dostane časem i do desktopového, že to stejně jako se dneska dá Hypervíčko pustit na klientském operačním systému, takže půjde i tohle pustit možná na klientském operačním systému. Ale nikdy to nebylo oficiálně ohlášeno, že by se něco takového mělo dít. Jenom prostě by to bylo logické, aby vývojáři skutečně tohle měli dít, protože tohle mohli dělat, protože tohle, jak jsem říkal, o tom světě vývojáři versus DevOps. Takže by bylo trošku nelogický, proč by to jako nemělo jít. A to vlastně bude feature těch nových Windows 10, nebo těch serverových Windows 10? V tuhle chvíli to je oznámen jako feature nových serverových Windowsů. Aha. Nikoliv Windows 10. Jasně. Aha, jo, jasně. Takže serverový Windowsů. Bylo řečeno, že až bude beta 3, teď je k dispozici tuším beta 2 veřejně, jestli se nepletu, tak až bude beta 3, tak tam už by to mělo být. Síť. Jeden příkaz nás dělí od dokončení nema.
V mezičase bychom si mohli povolit na tom našem virtuálu port 80, takže překlikněte se do toho managementu těch virtuálů a jak jste si definovali ten endpoint s tou 22, tak si tam ještě přidejte port 80. Vnější 80 přemapovaná na vnitřní 80. Pojď to zkusit, je nás tu dost. Ne, jeden příkaz nás chybí, nás dělí od toho. Měli jsme tady trošku na začátku lehké technické problémy, ale... Ten vnitřní port je myšlen na toho, jakože 80, anebo ten se nazdá... Ne, 80, protože my jsme řekli, že ten kontajner bude poslouchat na 5004. Jenže to poslouchá ten kontajner. My to potřebujeme propojit s tím hostitelským systémem. Takže my, až budeme mít ten kontajner, tak řekneme port blablabla bla, bla, od kontajneru propoj na nějaký konkrétní port toho hostujícího operačního systému. A řekneme port 5400 propoj s portem 80. Pořád se nám restaurujou nugetky. V tom případě si zkuste přes Docker images vylistovat všechny ty images, jestli se vám tam objevil image pojmenování tak, jak jste ho pojmenoval. A pak můžete udělat docker run a pak jsou parametry. Minus T, minus D, minus P. Minus P znamená port mapping a tam se říká první je port fyzického počítače, takže minus P mezera 80, přemapuj dvojtečka na port toho kontajneru, takže 5400 a pak jméno kontajneru. Což v mém případě je to MyApp, co jste si tam dal vy, to tam dejte jako ten váš název. Tak, u mě doběhnul restore taky, takže teď už se provede jenom nějaký build, pakování a bude to všechno. Tak už mi to provedlo expose, takže už teda teď to provádí expose, takže to tam někde permoníčci prokopávají port 5004. V tuhle chvíli se mi nastavuje entry point, takže tam někde prošlapávají cestičku mezi portem 5004 a tím aspnetem. Tak a hotovo, takže já zkusím jenom v rychlosti se podívat, jestli tam opravdu ten image máme. Teda kontajner máme. Ano, je tam image my app a já ho teda pouštím, takže sudo docker run minus t minus d, aby běžel jako služba, minus p 80 jako lokální port, propoj na 5004 a kontajner se jmenuje MyApp v tomhle případě. Teď ještě, než to odpálím, tak si podíváme se na ten web. Vy jste si, když jste si vytvářeli ten virtuál, tak jste mu dali nějaký DNS name. Já si ten DNS name teď zkusím otevřít v browseru. Nemělo by to udělat nic, protože tam teď nic neběží. Počkáme si, až nám toto nic ukáže. http://. Teď bychom se měli dostat k tomu nic. Skutečně napsalo nám tam něco jako, že prostě defaultní hláška dle vámi použitého browseru. A když se vrátím do toho počítače s tím dokrem, tak já to odpálím. Ono mi to nastartuje ten kontejner, v tuhle chvíli nastartovaný, aspoň doufám, sudo docker ps. Sláva nazdar výletu, skutečně běží. A když se vrátím na tu webovou stránku, která předtím neexistovala, a dám refresh. Kouzlo dokonáno. V tuhle chvíli nám běží dotnetí kód v kontajneru na Linuxu. Tak. Přetáhli jsme o 20 minut. Nový rekord. Skvělý.
Takže díky, omlouvám se, to bylo ke konci takhle hodně narychlen. Když budete mít k tomu kdokoliv, jakýkoliv dotazy, tak mě odchyťte o pauze, pokud se ještě k nějaké dobereme. A já běžím dolů, protože tam už nám 20 minut běží přednáška. Díky.